Dobrý den všem, kteří se připojili na tento můj kanál. Já se rozhodla, že budu publikovat toto video jako první na svém YouTube kanálu. A je to pro mě teda obrovská výzva, protože jsem o tom uvažovala už možná 2-3 roky zpátky. A teď v období vánočních svátků a po nich a v období začínajícího roku 2026 mě to opět přivedlo silně k této myšlence. Je to proto, že cítím, že mám dost co sdílet a chtěla bych vlastně si tady tak vytvořit takovou, řekněme, tomu reklamu, publicitu. Sama jsem za posledních, řekněme, počítala jsem to možná od roku 2000, potom byl další úsek od roku tak 2009 a teďka poslední 3 roky prošla takovými hodně zásadními změnami, intenzivními zkouškami a jsem člověk, který rád sdílí, jsem člověk, který rád vede skupiny, poslední dobou především žen, ale to bylo vlastně donedávna, teď právě naopak zase více pracuji i ve skupinách s muži a myslím si, že jsem našla cestu. Řekla bych, je to spíš takové intuitivní vedení, nebo v dnešní době se to nazývá coaching, ale není to ten coaching podle nějakých takových těch příruček nebo podle toho, když vystudujete přímo nějaký obor, co se týká koučování. I toto mé vedení je velice intuitivní a pracuje s takovými jako vnuknutími, s vedením, vyšším vedením. Jsou to cesty a věci, které bych hlavou ani nevymyslela. Spíš ze srdce je vyslán záměr a potom přichází různé možnosti, různá, ani ne řešení, ale spíš různé cesty a další vedení a ty výsledky se potom dostavují úplně z různých stran, od různých lidí, z různých situací, co bychom opravdu vůbec nebyli schopni sami vymyslet. Takže když bych to ještě jednou zopakovala, vlastně mám svůj kanál Hero Hero už nějaký čas a tam bych vlastně chtěla vytvořit skupinu, proto sdílím toto dnešní video, kde chci, kde plánuji a tím pádem myslím si, že i povedu skupinu a budeme se učit koučovat svůj vlastní život na základě vlastní intuice. Těch cest, možností, různých aktivit, různých činností v každodenním životě je možných spousta. Uvidíme, kam nás to vlastně zavede, co všechno zapojíme. Mohou to být nejen různé zápisky, ranní stránky, zapisování snů, ale také zdravé jídlo, vyrovnávání
jednotlivých čaker ve svém těle a s tím souvisí cvičení, yoga, meditace. Já si myslím, že to bude směs všeho tohoto a proto pokud vás toto oslovuje, tak si myslím, že je to právě pro vás. Budu moc ráda, když se mi ozvete, když se připojíte do mého účtu Hero Hero a tam potom spolu budeme, myslím si, nějakou dobu, minimálně 3 měsíce, možná to bude, potom budeme pokračovat další 3. Viděla bych to celkem možná až na rok intenzivní práce a potom už můžeme vidět trochu nějaké výsledky. I když někoho to může jít velice rychle, doba je taková, že se věci dějí velice rychle, zhmotňují se naše myšlenky. Navíc jsme teď v podstatě období ohnivého koně a ten život tedy a aktivity a plynutí bude velice rychle cválat, pokud ne přímo letět. Tak chci říct, že ty výsledky mohou být. Samozřejmě některé budou dříve, ale nechci zase slibovat, že za rok dosáhnete všeho, čeho jste doposud třeba nedosáhli, o čem jste jenom přemýšleli, ale určitě již na tom budete minimálně dělat důležité kroky na těch svých snech. Budou se vám objevovat nové možnosti, pocítíte, co je pro vás, co vás obohacuje a tak nějak jakoby otevírá vůči vesmíru více. Každý máme trošku individuální vnímání, potom také schopnosti a citlivost a to budeme postupně objevovat. Sami si potom vyberete, čemu dáte přednost v té každodenní rutině, co vás bude nejlépe rozvíjet. Je pravda, že i toto se bude měnit jednu část života, tak jako když jsme byli děti, neměli jsme některá jídla rádi a dneska, když si je sami vaříme, tak si na nich velice pochutnáváme. Takže tak, jako se mění naše chutě, tak jako se mění přístup vůbec ke stravování, tak se bude měnit i náš přístup k životu, k různým našim pomocníkům, tak abychom šli tou cestou, kterou bychom si přáli. Mnohdy je to tak, že ta cesta je úplně jiná, než vlastně bychom hlavou vymysleli, ale potom si uvědomíme, že ano, je to, o čem jsme už dávno snili a potom jsme to, nebo si říkali, to bychom mohli zvládnout, tam bychom asi byli dobří, ale potom jsme to zamítli, úplně zavrhli, zatlačili, zapomněli na to. Několik let se mohl život odvíjet úplně jinak, ale potom nás to zase třeba přivede tam, o čem jsme tedy snili už jako mladí nebo jako děti. To by bylo asi tak na začátek všechno. Já vám dám tady pod toto video na sebe kontakty a uvidíte. Já věřím, že se sejde pěkná skupina a že budeme moct pracovat společně a stát se tvůrci vlastního života. Moc se na vás těším. Vaše Volavka.